Tady jste vítám vás u nového a tentokrát je to opět Diverzity tady s Ruškou. Hi. A točíme to hned po tom labirintu, protože labirint se znám zdal nějak moc krátký. A pokud jste si našli, že má srovnával, tak OK, my jsme to udělali jsme to i s Lulou, ale díl prostě nevydám, prostě ne. Ale když budete chtít, tak to natočíme znova, tu review. Ale abych řekl pravdu, tak to trivia je podle mě dost nudná i na to točení, protože bych to musel někdo teda stříhat. A ani ne, jako o to stříhání mi nejde, ale tam ty otázky jsem podle mě nerozuměli. Za každým slovem bylo jako že a že. A plus ještě jeden problém a ten nebudu si zmiňovat. Takže jak půjdeme dál. A dnes si dáme Adventure Time, jej. Oh damn! Jo, to je vlastně takhle toto. Tak já si vezmu, když tady není tady nic, počkej, tady jsou ale jo, 59 ryb, že se koukám. Jak se tady zjevil? Ne, jestli je legenda o Korbě Pluvě pravdivá. Kdo? No ale hlavu, když vezmu jeho hlavu. Tak. Jo. Když nedostane ryby, tady hlavu. on fish, tak tady bych šel po cestě. Jo. Duško, mám hezkou hlavu, že? Koukni se. Hetel máš hlavu. Ty máš tu svoji masku, víš, hnusnou. Ty jsi mi vzal. Takovej cigán, vole. Tak jo. To je království nějaké. No to číst nebudu, číst přečtěte VR, King, prostě že tohle, jo, že jsou to bodyguardi, jo, to nemá ksik, to vypadá jak hruška. Tam musíš kliknout asi na to krále, ne? To vypadá jak hruška tady ten. Tady. Já nemám ponětí, co o tomhle jako moc jde, já jako, nějak jsem to nesledoval nikdy. Co je? Jo, aha, tam máš dát, to není něco. Se to čtí jakule. Jo, když to budete chtít, přečtěte, já tím se otevřu. Dívejte, no, vidíte hezky, nice. Najzička, tak jo. Já tady vyberu ty čestky, tady 4 česky budou. Co tu píše? Always něco, že zombie. To mě zajímají zombíci, mě zajímají čestky. Jo, tady je chod, tady. Dej mi nějaký šípy. Bys neřekl. A to je všechno? Jaká tady vleka? Červená, jo? Jsem chtěl trefit. Ne. OK, takže teď jdem dolů teda. Nestřelej do mě. Nenech toho, trošku klid. OK, mír, smír. Počkej, nemáš tam zapnout, měla pořád obtížnost peaceful z toho labirintu. Hruško, já mám jídlo, takže dej normál, jo? Dej normál. Mám. OK. Protože my jsme měli peaceful z toho bludiště, a jak říkám, tak jsme to neměnili. A tady máme najít nějak ty zombíky, nebo co to jo, a vzhledem to, že jsou zombíci, tak musíme mít prostě úroveň. Jo, tady jsou. Co tam máš? Co píše? Lake, drowned, něco, musíš počít, tak... Hej, Ruško, stane, jestli ulovím rybu, jo? No počkej, já ulovím rybu. Dej uloví první. Větší skilla. To jsem já, že jo, ale... Ty Ruško, máš i ryby, já jsem ryby. Hej. Že to na jeho hlavu. Rybaření, ty jsi hajzl. Rybaření je opravdu super. Help. Need somebody. Ty jsi nechytal rybu, že? To se nepočítá. Plošný koláč. Koláč? Myši tak máš jídlo. Bys nešel trávu. Hej, kolik? Kde jsi to vzal? Tam byla čestka pod schodama.
židlem. Já mám stack jablek, stack mrkví a stack... Hej, dej mi aspoň tak jablek nebo mrkví. Kvačorka, vole. Jo, OK, tak jdeme. Počkej, není to něco v tom lese. Není. Jak to víš? Jak to víš? Nevím. Počkej, když projdeš tím lesem, tak bude noc, jo. A teď máme jít do toho, nevím, asi jo, nevím. Tak to je megalozní. Co jako? Jo. Šťastný, oko. Konec, jo. No já tě poboženu, jo. Pojď už, utíkej. Jo. Já nevím, jak tam bude drsný, ale... Ty tady. Já bych ho zabil toho bose. Wait, don't kill me. A listen, jo, že se mě poslechnout, co říká. Co říká? Schody, to zase nejbral. Tam je zase jídlo? Jo. Ukaž kde. Už jsem to vybral. Nech to, dej tam něco. My si to nečteme, jo, ale prostě to ve stejně objeví. Já si to čtu, jak si to nečte. Jo, když tak já to potom stopnu, když si budete číst, to se říká. Wait, takže říká, čekej, nezabij mě, nebo neodpaň mě, říká, to by říkal Hruškovi. Jo, teď máme najít tu díru nějakou. Díru? Počkej, pojď sem, já ukážu díru. Máme trošku ještě energy. To je si, že něco bude tady v téhle roklině, co tady. Jo, co to bude. Ach jo. No tak utíkej. To tolik jídla. Co na něco mám jíst dřív, Hruško? Já nevím, tak má asi něco být, ne? Já nevím, tak jsou to nějaké hlavy. Tak já nevím, tak ty si říkal, že jsi to četl. No ale to moc nerozumím. Takže to velký kosu čtverec. Tak počkej. Já se bojím až do toho druhého království, jestli tam něco má? Ne, už nechoďte daleko. Zbytečně. Já se to ještě podívat tady nahoru, jestli tam něco není. Pořád to tady prodám. Vy se tady troště vyjete dohle a říkáte si, vole, ježišmarja, ty máš jít tam a tam. Já vím, ale já se tady ještě podívám tady. Co to je? Yeah, it was easy. Takže mě zabije nejradši. To se jako nedají najít nějakou nahoru? Jo, dá, tady. Aha. Jo, já jako, ale stejně nevím, co to máme dobře dělat, Hruško? Ani já. Ty jsi to tady vybral? What are you waiting? Jo. Že máš do z jeho hlavu. Tak čekaj, tak my si to nějak naštudujeme. Já můj budu. Tak jo, tak to tady střihneme. A naštudujeme si to a pak se zase ozveme. Oh damn! OK, tak jsme zpět. Hruška študoval nějaké video a já jsem teď s ním běhal a osvědčil jsem se až tady. Je zase zpátky u toho krále. Hruška Já jsem nesledoval video, já jsem studoval to... jak se to jmenuje. Wikipedia, nebo prostě tam byla ta stránka. Jo. A to bylo vlastně, že jsme měli zabít jedno z těch a měli jsme se rozhodnout a já bych spíš věřil tam tomu králi, co byl tam. Jakému? Tam tomu. Ne? Jo, aha. Počkej, proč mu? A teď? A tak ten zlej, že to je zombie král. No a tak tady ten ho já jsem si to, a četl tam bylo, jsem si dal do Google překladače. Ne vole, věř tam tomu, to je dobrý. Ne. Dívej, Teď budu radši věřit zombíkům. No, Hruška se moc dívá na The Walking Dead a pak budu. Díváš se na Walking Dead? Ano. Já Hruška, no, říkám. Já Hruška mi nechtěl dát kalhotky, jako. Co si jako myslím. A Brnko se o tom jde nahoře, v tom, jak jsem byl v tom, na tom hradě, tak... Možná je tady bude. Já ty kalhotky. Jo, my jsme jednou zabít a dát tam ten jeho ten, jo, aha. Dej mě, mám hapek. Ježišmarja.
Help, I need some money. Seriously, I am no zombie. A co je teda? Oh, thank you. No a co teď jako budeme dělat? Bridge of Terror. Takhle. Co? Pojď. No. Už to. Jo. No. Tam. Tady. Pustý. Já mám jabka! Ty Kámo, ty jsi mentál. Teď kvůli němu budu muset vyřešit. Ach bože, Hruško. Počkej aspoň na mě. Čekám na těba. Toto je Hruška. Už jdu, Hruško, čekej. Už se sunu. Zase Dark Oak. To je jak Chánov, mě to připadá ten les. Tam lezeš a všechno stmavne. Dokonce i tvoje pokožka. Jdem si před teba. Pro skály. Abyste měl tak velké Co to bylo? Tak to bylo. Troško. Jak to, že... Jo, ty jsi... Já nemůžu ničit. Pojď. Jdi do prdele. Viděl, já se nepůjdu znova. Ruško. Pojď už. Pojď, já už nechám. Já ti nechám. Máš to, že jsi chtěl do mistře. To sami zombíci, ty vole. Co by se stalo, kdyby jsme tam tomu druhým... A teď jsou žebříky. No. Počkat. Jo, a tam se máme nějak dostat. Ty jsi Co je? Máš žebříky, ne? Kolik máš těch žebříků? Ale... Kolik máš těch žebříků? 64. No, tak ty jsi mentál asi, ne? Dej mi ty žebříky. Máš vůbec normál? Jo. Podívej se, jestli máš normál. Dej mi ty žebříky, prosím tě. Máme se prostě nějak dostat na druhou stranu. Tak máš normál, ti nevěřím, že je to mám. No, to proč nevíš prostě takhle. Aha. Nemáš plně normál, plně nemáš. Dobrá, nevím. No, možná asi jo, když žeru. One. To je one. Jestli to nebude parkour, tak to... Co je? Než to jsem si do hlavy, tak si špatně. Ne, Ruško, ne, já mám HP, já mám 2 hápka. Ruško. A tady je konec. Mě by zajímalo, co by se stalo, kdyby jsme věřili tomu druhému králi. Taky to dej. Mě taky, hej, na to Takže se kolik máme? Takže se jdeme to zkusit takhle? Aha, to už se asi uzavřeš, jo. To všechno, takže už jenom nám zbývá escape a... OK, takže... Takže to všechno. Takže to je zatím všechno z toho videa, já doufám, že se vám i přes to malé zaváhání líbilo. A u další diverzity se vás budu opět těšit a zatím... Čau. Hej.